Jestli máte rádi dobrodružství za volantem nebo chcete-li si vyzkoušet slalomovou dráhu, v tom případě vám doporučujeme, abyste se vydali silnicí z Prostějova na Ohrozim. Ano, silnice 2/150 na trase Prostějov-Boskovice je v okolí Ohrozimi v katastrofálním stavu. Ale není to jen problém letošní zimy s prudkým střídáním teplot a velkých mrazů. Tato komunikace, no spíše tankodrom, se pravidelně umísťuje na předních příčkách žebříčku o nejděravější silnici u nás. Ta situace je zoufalá, ale v podstatě to, přesně tohle to se dalo čekat, protože jenom proto, že poslední tři zimy byly mírné, tak ta silnice ještě jakž takž držela. A letos, když přišly trošku mrazy, bylo minus 10, minus 15, tak se to v podstatě rozpadlo. Ta silnice zrala na rekonstrukci, ale ta je zatím stále nedohlednu, že? A co na to říkají místní řidiči, kteří tuto slalomovou dráhu mezi krátery musí absolvovat třeba několikrát denně? Je to hrozný, je to hrozný. A dá se potom vůbec jezdit? Nedá, nedá. Člověk objíždí, jak se dá. Je to hrozný. Já jsem přišel okolo. Rozbilo mě to kolo. Vlítl jsem tam do díry a urazil mi to. Vohnul se mi disk celý a to mám to v autě tam na rezervu. Neštěstí a je to po celým až do Vícova, tam je to celý. Hrozný. Hrozný stav a nikdo s tím nic nedělá. Se divím tady, tam dole jsou cestáři, tam pálej ohýnky místo, aby to aspoň ty díry trochu zalepili. Nic s tím nikdo nedělá. V letošním roce se určitě její rekonstrukce nepřipravila, nebo respektive nebude žádná realizovat v roce 2021. Dneska to je tak, že jsme to ošetřili, ten úsek dopravním značením, tak aby jsme upozornili řidiče na ty výtluky a doporučili tam snížit rychlost. Protože asi v tuto chvíli, co teďka v březnu, můžeme pro řidiče a pro tu vozovku udělat. Nicméně správa silnic s opravami tohoto úseku počítá. Čeká je na stabilnější počasí a rozjezd obaloven, aby mohla díry a výtluky alespoň zaplnit asfaltovou směsí. O celkové rekonstrukci nejděravější asfaltky Olomouckého kraje se ale zatím marně jedná už 5 let.